A já jsem Maki a vítám tě se dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme fakt po asi 3 měsících, tady máme Murder Mystery 2. A hodně lidí mi dost psalo do komentářů, ale tak my jsme teďka nevěděli spíš co točit, protože máme daný videjko s webkou, kde budu mít webku, ale dneska webku prostě nemám, takže jsme to nemohli točit. Takže jsme si řekli, že bychom dali tohle po dlouhý době. Takže jsem... Nebo takhle, tak doufám, že se vám to líbí, takže můžete zanechat like a no uvidíme, jak nám to půjde, co si budeme fakt po hodně dlouhý době to hrajem. A očividně teďka čekáme, než skončí hra, takže musíme chvíli čekat. Jinak, event tady skončil nebo co, takže už tady jakoby nejsou Vánoce, ale Venda se tady koukal, protože si všemu, že tam ještě Santa. Tak ještě tady něco s candieskama je, ale jinak nic moc. Můžeme hotovat mapu a možná si dáme takovou tu klasičku baráček, že jo? Řekla bych, že mám dost mizivou šanci na Mordra, ale to vůbec nevadí. Já vůbec nevím, co jsem tam dal, já jsem dal hotel, díky bohu, to je v finále jedno. Jo, je to jedno, jako... je to úplně jedno, jinak. Radical mám se skvěle, možná ti odpovím, až budu mít čas. Sorry. Nevadím. Mám pouhých 5%, jsem inocent, radši jsem si započet, nebudu kecat. A kvůli tomu, kdyby na hru už věděl, kdo to je, tak abych věděla, na koho si dát pozor. Jinak, ne, že ne, ale na to, jak jsme se připili, tak se tady to naplnilo jako Čechama a nechci nic říkat, řekla bych, že možná jsou tady všichni Češi. No mi to teda taky tak přijde, možná že tady máme samý. Tohodle toho, ale... Uvidíme. Koho? Nějaký ten kar začíná to. Jo, ten vypadá jako, že by byl možná, no. Možná cizinec, jinak všichni jsou Češi, takže krása, já si myslím, že... To byl nějaký rychlý sakra, ani kojiny jsem si kde se sbírala. A nějaká holka byla, Murder, a Cookie se jí pěkně odstřelil. No, je to úplně skvělý. Jinak teďka jsem votovala teda tuhle tu krásnou modrou vodu naší. Ne, že ne, tam mapa, nebo ta hra byla fakt rychlá, tak uvidíme, co bude teďka. Ale je fakt jako skvělý, že tady jsou Češi. Ne, že vždycky to máme rádi, ale dneska mám nějakou náladu, jakože mi to fakt nevadí. Jakože, co ti nevadí? Jakože za tebou lezou všichni, nebo že... Ne, zatím právě nelezou, takže zatím mě to neštve, jo? Uvidíme do budoucna, ale zatím mě to neštve. Většinou to nemám moc ráda, ale zatím jako good... Dobrý, je to hustá kočka. Už ne. Někdo zabijí, pozor. Ty krásu, a docela rychle. To byla ta holka s tou kočkou. Jo, takhle. Nebude za mnou! Ne, nejde? Ne, ne ten... Holka a má kočku. Má kočku, jo, takže... Má kočku. Já už ji vidím. Vládě tě před tebou. No. Já měl první osobu, takže víš co, no, prostě bylo to napad. Bože, můj nene, Vendo, malém tě zabila holka s kočkou. Ale... přes dívku, nevím pro koho, ale je to holka s kočkou. Dobře, a by the way, někdo se tady jmenuje Elina Smrdí. A jako bez legrace, takže nevím, jako kdo toho sakra jako vymyslel, ale okej. Okay. Jinak nevím absolutně, jestli je nějaká nová mapa, ale řekla bych, že asi spíše ne. Já bych řekl, že budeš na Velikonoce možná. A jo, možná jo, možná jo. No, uvidíme. Máme 8%, musí se nechat, že ty hry fakt rychle odsýpají. Jako, ne, že by to bylo něco špatného, to určitě ne, ale já bych ráda si jako sebrala nějaký ty coiny, že jo, který jsou celkem těžce dosažitelný na tyhle ty poměry, které jsou fakt drahý. A nevím, proč třeba tato ta mapa se mi vždycky líbila ohledně tý modrý, nevím, proč ale tato modrá se mi strašně líbí. Maki, jaká modrá se tobě nelíbí? No dobře, ale tohle je taková jako fakt hezká, no, ale zatím... Maki a modrá, no. někdo tady, černovláska tady, tak má nůž. A jo? No. Ona hází. No, hází. Kuky, proč ji nezabiješ? dobře. Ne, že by se nám po hodně dlouhý době takhle, jak to říct, Mordr, jak to říct, ne, že ukázal, ale jak je to takový to slovo? No, teď nevím. No, ale... Prozradil. To... Jo, prostě, že na Fera se vám vlastně ukázal, že já vlastně zabijím, jo. Ne, že ne, ale dneska, tyjo, se brutálně furt koušu, ne, že dortu, ale jako...
No jo, budem tomu říkat red. A mega to bolí teďka, jo. A je úplně jako takovou, takovým tím, než je naschvál, jo. Bude mi nevadilo, ale prostě jako omylem, ne, právě že jako omylem jsem si při obědě jsem si do toho kousla. Pak a od té doby pokaždý do toho zavadím. Prostě když to máte nějakou část v té puse, to máte nadořelý a pokaždý nechtěně do toho kousnete, protože jste jeli, to neumíte kousat, že jo. Nebo respektive mluvit a omylem si kousnete vlastně do svý pusy. Benda asi umřel. Já měl pistoli a já demencem se dvakrát netrefil. Víš to, že jsem vůbec neslyšela jako zbraň? Aha, no já dvakrát jsem střílel a ani jednou jsem se netrefil, no prostě. Aha, a kdo tě zabil? A prosím tě, kravička, taková, no prostě jednoduše má obleček takovej za krávu, nebo co to je. Jakože hlavu ne, ale celý tělo ano. Okej. Okay. Hlavu ne, je, to bych se musela, kurde, jsem se ani netrefila, že ona, na. To vidět, že po třech měsících to hrajem. Já jsem střelala přímo, když stála, jo, chápete to? Holka stojí a vy se netrefíte, protože se trefíte přímo nad ní. No. Co chceš? To jste... Ještě nemám psát, že jo? Neviděli. No. Já si myslím, že vy jste to taky neviděli, protože tohle bylo fakt mega potupné. No nic, tak uvidím aspoň, kdo vyhraje. Ale řekla bych, jako ještě tam máme jako velkou naději, že bychom mohli vyhrát, jako, dobře. Stále máme naději. Ale tomu věříš, jo? Radikal, že by? Radikale, no tak ten je mega špatný. Sorry. A těch coinů, ježiš, tak to bych si mega ráda vzala. Ok, boží, vyhráli jsme. Aspoň to někdo musel zachránit, jednoduše. Radikal to zachránilo. Ještě mi něco naznačit. Že my dva jsme to celkem podělali, co si budem? Jo, to je pravda. Ale jsem rád, že to nesvaluješ jenom na mě. Jo, máme na tom vinu oba dva. Co bychom mohli dát teď? Je mi to asi fuk, co se týče mapy. Ale byla bych ráda, kdybych už byla aspoň někdo, no možná šerif radši ne, co si budeme, teďka jsem se celkem teda strapnila, takže jako šerif není dobrá volba. Ale Murder by mohl být. Murder by byl možná lepší, ale co si budeme, zrovna teďka tady jsou fakt dobrý, jak to říct, stříleči, zní to divně, ale chápeme se. Stříleči? Dobrý no. 10% stále nic, možná jsem teda radši. Chtěl bych být taky stříleč. I fakt, ty jo, hele, měl jsi teďka šanci, ale promarnil jsi to. No, bohužel. Že jo. A říkám si, že po tomhle videjku si udělám čaj. Ne, já si ho udělám, já jsem tady psal, ty že mám ho na něj uděláš, čaj. Jo? Proč jsem řekl, že mám na něj čaj, to jsem řekl. No to nevím, kde mám na něj čaj chuť. A na něj čaj, to taky nevím. Já bych si ráda chtěla vzít čaj, protože mě škrábe v krku. Seriózní stůj, seriózní no, otázka. No, on dej kukýsek, na mě něco chce, ale já se bojím, že to bude něco ve stylu, jakože... Jo, jestli si ho přidám. Aj, hej, je. Je jako o život. Jej, přidáš se mi. Budeme tým. Tým? Ale my už jsme tým. Tým budeme makovce. Rodina? Ne. No. To schválně napíšu, že budeme rodina. Rodina? Ne. Ej, by byla strana, kdyby ti to hashtagovali, ale dobrý. Ne, je to dobrý, je to v pohodě. Jo, no. Jo. Jo. Tak Maki, je to jednoduchý, no, tak prostě bohužel, jako rozvádíme se, já budu rodina s Kukýskem. Budeš s Kukýskem, dobře, tak asi musím najít tím pádem někoho jinýho, takže lidi, kdo se hlásí, kdo si tady vezme, chtěla jsem říct vdovu, jo, ale vdova nejsem. Jsem mrtvej. Tak no, on je to Kukýsek. Takže Kukýsek mě zradil, tak čau. Kukýsek tě zradil. Vdova nejsem, ale chápeme se, rozvedenou ženu, v letech taky nejsem, sakra, na co se můžu vymluvit. Teďko už seš vdova, když jsem umřel. Jo, ale já taky, takže už nejsem vdova. Teďka, počkej, rozvedenou s dítětem. Oba dva, hele. Poslouchej, no, jo. Rozvedenou s dítětem, kdo si mě vezme.
A kde je to tvé dítě? No Mia. Je takhle, jo to. Máme střídavou péči, chápeš? Ježišmarja. Tak nemilou zprávou Kukisek vyhrál. Že Murder vyhrál první hru. Jaj, nemilé to, prostě dobrý to, jak jsem to říkala, ne, že stříleč, ale tohle byl někdo jiný, tohle byl vrhač nožů. Dobrý vrhač nožů. Vrhač nožů. A momentálně se Rizrik připojil. Je. Takže kuřecí řízek, ano. Už se připojil na správný server. Celkem je dobrý, když se spawnete na záchodech, že asi mi to něco říká, ale na záchod se mi teda nechce. No, ale... jen aby. No, nechce se mi jako na záchod, jo? Fuj. Tak tohle je nechutný záchod. Teď mi teďka připomíná, jsme teďka točili jeden escape a přesně takovýhle záchod tam jeden byl. Takový smrdutý. Jo, to je pravda. A jo, už to vidím, fuj. Sakra, někdo zabíjí. Rizrik to není. Maky, vážně mě má s jedním... Co to jméno? Co? Rizrik má... To není moje dýně. Ne, to není, to je jeho dýně. To je zmetek. Kdo je zabiják? Ta dýně. Nevím, kde je zabiják, ale celkem to tam pozabíjí. Celkem to tady je docela jede, no. Ty vago, tak ten to tam celkem zabíjí po másle. Budem tady koukat takhle. Je blbý, že jsme na záchodech a nemůžeme odsaď zdrhnout. Ty vago, kde je zbraň? Musíme, Vendo, komunikuj, kde je zbraň? Kde je Radikál? Jdu se kouknout na Spectate. Radikál je prosím tě někde, nevím kde. A kde zbraň? Je zbraň? Nevím kde je. Zatím ji nevidím. No, neuvidím ji ani, protože... Vy jste už jenom ty tři. Takhle jak jste. Já ji taky nevidím. A u sebe ji nemám. Do prčic, do řiti, kurde, jsem se zasekla. Jo, ta holka má zbraň. Good, dobrá holka. Dobrý. Zabila ho, zandala to. Jinak čeho jsem se teďka všimla, tak odebrali ty vánoční mapy. Jo, tak to většinou ani, bývá. Ani jednou tady nebyla ani jedna, což nevím, prostě myslím si, že je to škoda, aspoň tady bylo víc map. A mohli jsem jako přidat nějakou takovou tu základní mapu, která by tady vlastně byla furt. Takže... Jako je pravda, no, že by mohli přidat přímo nějakou novou, která by tu furt byla neustále v té rotaci, no. Uh-huh. Vlastně, co si budeme, tyhle ty jsou už taky ohraný. Já vím, že to říkáme furt, ale to nebylo takhle celkem často. A zase na jednu stranu je to celkem aspoň fajn, že to jako jsou hezký. Že jich je hodně. Jo, to jo, ale taky lidi většinou mají už vybraný nějaký, nevím, ty dvě a ty jedou furt, což je většinou tohleto, pak hodně často je hotel a pak... Ještě něco, nevím. Jo, to je pravda, no. A, holka, ta byla předtím šerif, tak zabíjí. Černovláska to je. Kdo má zbraň? Mě tady najednou z ničeho nic vyštěkla Maky, Mia. Já tady štěkám, dobrý. Ano, přesně tak. Maky, žereš? Nežer. A? Proč bych měla žerát? No je pravda, že hodně často jim. Mám tady otevřený bramburky. Takže ale... furt. Ale hele, tady třeba jo, Radikál, nebo kdo se tady schovává. Nevím, kdo to je ve vaně. No prčic. Pak jsem mrtvá. Je. A nevíš, že je zbraň? Nevím. Kouknu se, jestli náhodou někdo nemá. Tady je. Kdože je zabiják? Radikál, viď? Černovlasá hlava. Černovlasá hlava? Tak to bude někde tečko dole, podle mě, někde, no. Jak se kouknu, je... Tadle, tato je? Ne, jo, je... Tamhle, vidím ji. Jo, přesně tato je. Vidí taky, že mají zbraň, takže se schovává vlastně za zrcadlem. Vendo, jestli se netrefíš. Tak spíš na gauči. Jak jako na gauči? Já se to snad můžu. Že máš blbou mušku? Jo. Ty vogu, ty máš takový štěstí, normálně ten nůž měl chytnout tebe a ne tu holku za tebou. No, chudá holka. Nebo no když tak. Už tak měla zabít. Yes. A ten nůž přímo letěl na tebe. A kdo dneska nespí na gauči? Venda, a seš umí mrtvoli. Ano.
Já si myslím, že tohleto krásnou partičkou bychom to mohli tady ukončit. Venda si dal krásný win, co si budeme, konečně se mu to povedlo. A my se uvidíme další videjka, takže doufám, že se vám to líbilo a čus. Čus.